obyčejně krásný finálový večer. Vítám vás tady v tom nádherném prostředí pod velikou diskokoulí v prostoru, který se jmenuje Retro Music Hall. A ten prostor je vybraný poměrně dost příznačně, protože budeme vyhlašovat už 10. ročník seriálu Kolo pro život. Je tedy jasné, že když bychom si vzpomněli na první závody, na těch prvních 11 závodů prvního ročníku seriálu Kolo pro život, už je to dost zásadní retro. Takže proto jsme dneska večer tady a proto si společně užijeme ten finálový večer jubilejního 10. ročníku seriálu Kolo pro život, který se stal, jak už všichni ze závodů moc dobře víte, velmi populární, velmi úspěšný a dá se říct jedním z největších seriálů maratonu horských kol na světě. Hned na úvod, tak jak bývá zvykem při každé velké oficiální akci, by měl zaznít proslov někoho důležitého. A kdo je důležitější než zástupce generálního partnera? Takže bych sem a společně s pány předat ceny nejlepším tipujícím. Takže třetí nejlepší tip mezi mládežníky měla Tereza Vaňková. To není Tereza Vaňková, to je pan Jan Hurt. Takže Tereza Vaňková místo třetí, místo druhé Michal Kohout. Michal Kohout místo druhé a vítězkou finálové hry mezi mládežníky se stala Petra Malečková. Petra Malečková získává letecký zájezd do Španělska. Michal Kohout autobusový zájezd do Itálie a Tereza Vaňková získává Daum Electronic Ergobike Cardio Pro, tedy ergáč pro špičkový trénink. Takže toto jsou nejlepší tipující mládežníci. Petra Malečková, Michal Kohout a Tereza Vaňková. Viděli, dneska už dokonce na pódiu hovořil a my tady stojíme z jednoho prostého důvodu venku, ne, že bychom se chtěli schladit, ale šli jsme ven k tomu Mazlikovi, což je automobil Škoda Yeti a Tomáš Kvář je tady proto, že právě Česká spořitelna jakožto generální partner seriálu Kolo pro život věnuje vítězce tuto fantastickou cenu. No a dámy a pánové, dovolte mi tedy, abych teď tady otočil list a prozradil, kdože se stal vítězem letošního ročníku finálové hry. První místo a váš potlesk získává Lucie Ružičková. Ano, výborně, skromný potlesk tady. Já bohužel
spouští, popsat nemůžu. Tomáš Klas právě předává klíče od vozu Škoda Yeti, jakožto... Co tomu říkáte té ceně, kterou věnovala Česká spořitelna? To úžasný, když tomu začínám opravdu věřit, že klíčky v ruce. Opravdu, protože to pořád uvědomit. Když probíhala finálová hra, tak jsme si volali, nebo já jsem se vám zkoušel dovolat a nedovolal jsem se vám přímo z toho sálu, kde probíhala, tak prozraďte národu vlastně, kde jste byla, proč jste nebrala telefon a odkud jste pro Yetiho přijela? Já zrovna studuju v Bergenu v Norsku a byla jsem zrovna na přednášce, měla jsem prezentaci, takže jsem opravdu nemohla opustit přednášku. A vlastně jsem potom byla ještě tak pořád mimo, když mi došla, vlastně dokud jsem neviděla své jméno na internetu, tak jsem to pořád nevěřila. Ano, můžu potvrdit, byla mimo. Ten telefon byl hodně zábavný. Já už jsem seděl s kupitama nahoře na gauči a slečna jako tak jako chvilku, jako, že jo, chvilku zase jako, že ne. Jako, bylo to velmi zábavné. Samozřejmě zásadní otázka. 6 závodníků kategorie kadetky. Nejprve tedy 3. místa. Na 3. místě se mezi ženami umístila Kristýna Janušová. Kristýna Janušová z EKG týmu a David Galer 3. mezi chlapama. Místo 2. obsadili Tereza Balíková a Michal Kohout. Nejrychlejší závodnice a závodník v kategorii kadeti. Dana Doležalová. Dana Doležalová z Cyklodoležal. Vítězka kategorie kadetky a nejrychlejším kadetem se stal Jan Vastl. Jan Vastl jezdí za Up and Down bike team Sušice. Víc jich nebude, předávejme. Jan Svoboda, zástupce hlavního partnera. Petra Kotová. Volvo Autoházan TB tým. No a vítězkou kategorie ženy 40-49 let se stala Ivana Linková. Báječná, že oblékáme dresy. Jedna technická pro zvukaře, můžeš mi dát trošičku víc, abych to neuřval. Díky. Tak toto jsou, dámy a pánové, mají nějaký zdravotní handicap. Zaslouží veliký potlesk. Toto je jen malá část závodníků černých koní. A všichni si určitě vzpomenete na Jevišovku, když Zdeněk Kirch necelý rok po těžkým úrazu, kdy byl poutaný na vozík, absolvoval závod seriálu Kolo pro život. Černí